Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát tady máme něco extra, něco special. Ani na začátek neřekneš, jak je možný, že spolu natáčíme, když lidi psali, že s tebou nenatáčíme zase. Jo, když jsem byl na Clash of the Stars. Jo. Jo, no tak ty jsi nechtěl jít. Dobře, nepozval jsi mě. Ty jsi takovej lhář, kámo. Přiznej se, kámo, že jsi mě nepozval. Já jsem zval všechny, koho jsem znal. Radši s sebou šel stej, kámo. Ježišmarja. Je pro tebe lepší kameraman než já, dobrý, chápu to. OK. Dámy a pánové, než začneme, musím vám ukázat tady tu super aplikaci, kterou si jdete všichni teďka stáhnout. Landlord. Říkali jste si někdy, chci vlastnit nemovitost, ale nemám peníze. Můžete vlastnit nemovitosti ve hře. Pokaždý, kámo, si vyzvedni svůj denní bonus. To je ta nejdůležitější věc. Koukneš se na jednu krátkou reklamu a máš dvakrát větší odměny. To je deal. Tak jdeme na to, Tomáši. Jdem skoupit bratrance Verkovi. Bye. Kámo, koupím si 100%, víš co, mám na to. Nechce se mi čekat, zaplatím si coiny prostě a mám to. Je to moje. Jdeme dál, jdem skupovat, kámo, celý Pardubice. No, mám chuť na chlebíčky, tak si koupím, kámo, mléčné lahůdky, nejlepší chlebíčky tady v Pardubici. Kámo, jako vždycky, 100%. No, tam přijdu, řeknu, je to moje, brácho, dejte mi chlebíčky zadera. Je tady tolik věcí na koupení, chceš koupit nějakou arkádu, galerii, vole, baby store, já nevím, co chceš koupit. Koupíme si arkádu, jo, vybereš si arkádu, mlíčňák, milion, kámo, co to je, milion 400, to mám, jo, a je to moje. Kámo, jdu si koupit banku, ale mám jenom na 5% market share, ale v bance jsou peníze, takže to musíme mít. To je jasný. Dobře, nechcete být jenom v Pardubicích. Hele, poslal jsem svého realitního makléře do Prahy, kdyby mi našel nějaký dobrý nemovitosti, který můžu koupit. No, Tomáš, já už na nic nemám. Proto tady existuje marketplace, kde můžete buď to bidovat, nebo jako sázet peníze, jo, na nějaký nemovitosti, nebo můžete svoje nemovitosti tam dát a prodat je. A možná se ty ceny vyšplhají tak vysoko, že tomu nebudete ani věřit, kámo. Já vám to ukážu. Vlastně jenom 70%, jo. A nikdo to strašně chce, pořád mi tam někdo biduje, kámo. Tak víš, co já udělám? Já dám těch 70% na marketplace. A je to, kámo. Teďka počkám, jestli lidi chtějí nebo nechtějí, ale evidentně chtějí, vole, to pekařský kaska. No a kdyby si, Tomáši, chtěl vědět, jak jsem na tom já, pan boss Pardubic, jo, tak ať to ukážu. V globálu jsem 86 759, u nás jsem na 1619. Dobře, možná nejsem ještě boss Čech, ale boss jako Pardubic jsem 100%. Běžte lidi, použijte můj link a dostanete 1 milion dolarů v cashi, teda jako v tom herním cache, ale dostanete to. Link v popisku. První, jo, jenom koukáte na to, klikněte na to. Běžte tam, fakt. A my jdem na naše video. Jo, naše téma dneska navazuje na Clash of the Stars. No jo, to je pravda vlastně. A na Jakuba Jíru a mýho oblíbeného politika Tomia Okamuru. Protože on je jakoby v jádru, je to samý jako já. Že Finesera chce peníze? Jak to mám chápat? Já jsem to neřekl. Já ho mám rád, on je prostě... To je upřímný člověk. Upřímný člověk, polomigrant. Já maminka z Moravy, bo, vůbec to neřekl. A jo, vlastně. Je tvoje maminka z Moravy, není, bo. To je, nikdo z mý rodiny není z Moravy, no. Aha, šachmat. Šachmat, vole, prohrál jsem, shit. To je důvod, proč on je místo předseda poslanecký sněmovny a ty nejsi, vole. Dostal jsi mě. Máme tady takový podcast. Mm-hmm. Já bych řekl, že to může být jako nový kontroverzní podcast. doufám, ještě jsem to neviděl. Mezi dvěma světy. Mm-hmm. Kdy se baví Tomio Okamura s panem Jakubem Jírou. Ta nejlepší prostě dvojka, co mohla vzniknout. Dva světy, které se propojily, tak proto mezi dvěma světy. A nejlepší je, že to natáčejí na televizi Barrandov prostě. Nebo jako oni to nevydávají na Barrandově, ale točí to ne, v tom studiu. No, jo. Studio pana Soukupa, který nedávno teďka vyhrál. A pokud jste neviděli na Instagramu můj oblíbený post, tak oni si s Datlem takhle podávají, jakože se drží, ne? Jako ten fighterský, vole. A já se tam dal, vole, bratři v exekuci. Ale jako je to skvělý. Je to prostě skvělý, že tady vidíš, že Jíra udělá cokoliv prostě pro slávu, aby jako lidi o něm mluvili a já to na něm zbožňuju, protože kámo, to je nejlepší věc, protože on se nestydí za nic. Protože to pro něj jsou to jenom čísla a je mu jedno, jestli to je Babiš, Okamura prostě. No, on může, jeden den může říct, že kámo, slyšel jsem, že Adam Kajumi
chce být vole premiér a že se mu líbí Babiš. A pak vole za rok udělat kemp, na kterým přijede Babiš, začne dělat TikToky. Je to prostě crazy. Takhle, na druhou stranu, funguje to. Jo, jakoby, jako já to cením. Já to cením, protože málo kdo má na to prostě být kolem tolika politiku. Já jenom nevím, jestli on chce být jako přijatej mezi ty politiky. Nebo třeba časem, jo. A nebo chce jenom proniknout do té sféry, kde jsou prostě prachy, jo. Hlavně, když se pak přisaješ na nějakou stranu, která peněz má jako relativně dost, ale není úplně tak populární nebo tak hlídaná, takže ne všichni úplně jako sledujou, kam ty peníze chodějí a tak. To je úplně nejlepší strana, kterou se případně můžeš jako přisát. Hele, já bych začal jednou věcí na začátek. A to je samozřejmě hymna. Pak si vysvětlíme, kdo je Tomio Okamura. Tady máme mladší diváky, kteří to možná nesledují do politiku tady. A začneme prostě tady tím bangrem. Čiže to je od Petra Koláře. Jo. Tak. Teď seriózně zajímalo, jestli Kolář je jako volič SPD, jestli s nima souzní a proto řekl s váma do toho, anebo jestli jenom prostě tak uplatnej, že za ním přišla politická strana a on řekl, jo, v pohodě, vám udělám hymnu. To by mě zajímalo reálně, jestli Kolář je ten člověk, který prostě jako podle mě fakt SPD, anebo jestli mu prostě jenom zaplatili. Podle mě jsou momenty v životě, kdy ti někdo nabídne tolik peněz, že to nemůžeš odmítnout. Myslíš, že za tohle ale dostal nějakou jako šílenou část? Kámo, jakože zase... Zase, když vidíš tu produkční kvalitu, jo? Background, jo. Tomio Okamura byl hodně úspěšný businessman. Jakože tohle to není haha, hihi, to je člověk, který vydělával miliony, nejli miliardy za tu dobu, co jako působil tady jako businessman v Česku. Protože on byl jeden z prvních, který přivedl ty japonský produkty, začal dělat tam ty travels a různý takový ty věci. Lidi si myslí, že Tomio Okamura je idiot, ale on není idiot. On prostě hraje idiota. Jestli si někdo z vás pamatuje českou verzi Dragon's Den, Den D, Jo, hodně starý pořád. Tomio Okamura tam byl jeden z investorů, který tam rozhodoval se, jestli dá peníze do nějakých projektů lidem. V té době byl docela normální člověk, i chodil prostě jakoby třeba vyhlašovat Miss Exotika. Jsem rád, že to zmiňuješ. Máš to připravený. Mix expat. Jo, expat, ne exotika, omlouvám se. Jako. A cíle soutěže, Tomáši, aby se nám to jenom vysvětlil, co to bylo tehdy. Jo, přispět ke zvýšení sociálního a kulturního povědomí české společnosti vůči cizincům žijícím v Česku. Přispět k pomoci chápat integraci jako nepřetržitý oboustranný proces sociální interakce. Přispět k alespoň částečnému odbourání zažitých předsudků vůči cizincům a získat povědomí o důvodech migrace na příkladu konkrétních osob. Tohle je moje oblíbená fotografie pokaždý, když prostě Tomio Okamura přijde na meeting nějaký předvolební a začne tam mluvit o tom, jak nás migranti sem přišli vyhubit v podstatě. Jaké hodnoty a názory Okamura doopravdy zastává a zastával? Je to podvod na voliče? 2008 stává se ambasadorem Evropského roku multikulturního dialogu, který mimo jiné podporuje multikulturní charakter Evropy, včetně náboženské rozmanitosti. Okamura při té příležitosti mluví o vzájemném obohacení. 2010 vydává knihu Český sen, no to si pamatuju, kde jako důvod vstupu do veřejného života uvádí, že chce lobovat za pracovní práva cizinců, kteří dle něj lépe pracují než Češi. 2010 jako po roce v soutěži Den D uvedla na chatu ČT, že jeho jednou z nejoblíbenějších destinací je Brazílie a Jihoafrická republika, kde je prý pohoda. Poté se stává po roce v soutěži Miss Expat, Miss Cizinka ČR. Obléká svoji přítelkyni do hijábu v londýnské mešitě. Celou návštěvu mešity její personál si pochvaluje. To si pamatuju, ten post, kámo, to si pamatuju. To bylo těsně před uprchlickou krizí. Jo. Fakt jako byl za to, že prostě hijáby jsou v pohodě a pojďme si ho vzít na sebe, protože musíme respektovat jejich náboženství. Po pádu preferencí hnutí Úsvit přijímá protiislámskou proti multikulturní retoriku. Odvolání z postu předsedy hnutí kvůli tunelování stranických financí označuje jako puč na jeho osobu, přestože byl demokraticky odvolán většinou členů. Nejenom, že Tomio Okamura byl podnikatel. Tomio Okamura je především politický podnikatel. Takže potom, co si založil stranu Úsvit, kde hymnu nahrála Eva Avašek, myslím, že bychom tam mohli pustit. Je to něco ve stylu stereotypní japonská melodie, ale říká to Úsvit přímé demokracie. Úsvit přímé demokracie, Tomio Okamura. Tak nabral z ní prachy a vytáhl je ven. A členové Úsvitu si řekli, tak počkat. Moment, to se nám nelíbí. Tak se všichni sešli a odvali ho a on řekl, že proti němu udělali puč. Udělal ze sebe vlastně chudáka,
který se snažil politicky jako působit a pomáhat lidem, a jeho vlastní strana ho zradila a řekla, víte co, my potřebujeme přímou demokracii. Což v podstatě to, co se stalo v Úsvitu, byla jako přímá demokracie, jako jo. Ale stejně, o tom se nebudeme bavit. Ne. Potřebujeme tady přímou demokracii, proto zakládám SPD, stranu přímé demokracie, a jdu vám tady pomoct v době, kdy vrcholí uprchlická krize a je potřeba s tím něco dělat. Mm-hmm. Takže SPD je jednou z prvních stran, teda díky který tady byl první teroristický útok v mladý, jako moderní době, mám pocit. Jo, takhle, já bych chtěl říct, něco, co se blížilo teroristickému útoku, to bylo podle mě dvakrát, jako v blízký historii tady, teď nemluvím třeba o 90. nebo no, tak, ale v blízký historii. Jednou to byl Jaromír Balda, který se nechal vyschýzovat tím, že tady na nás jdou migranti a chtějí nás všechny zničit. Pokácel strom na koleje a chtěl vykolejit vlak a hodit to na ty migranty, který tady teda sice nebyli, ale co kdyby tady náhodou byli a něco udělali. Jo? Takže jednoho teroristu tady stvořila strana, která bojovala proti domnělým tom, který jsem chtěli přijít. Ale co se týče toho, kterým nás straší tyhle ty strany, tak jediný, který tady proběh, je z rukou člověka, který volí tu stranu, která proti tomu varuje. Takže jakoby Tomio Okamura je zajímavý člověk. Minimálně víme o něm hodně věcí, že rád zdržuje, rád blokuje nějaký... To je na něm úplně, já to na něm miluju. On, jelikož je místopředseda, tak on má přednostní právo mluvit. Takže kdokoliv se přihlásí, tak prostě on ho může předběhnout, protože má přednostní právo mluvit, a kámo, pak tam 12 hodin v kuse stojí a čte tam něco z papíru a dělá tam obstrukce 12 hodin, aby se nic nevyřešilo. Geniální, kámo. A pak si stěžuje, že se nic nevyřeší, že jo? To je... Ne, on blokuje jenom ty věci, které se mu nelíbí. Kdyby se řešilo to, co se líbí SPD, tak to blokovat samozřejmě nebude. Protože to by bylo špatně to blokovat. Pak by tam nebyla ta přímá demokracie a ta politická debata, že jo? Tohle je Tomio Okamura. Jakuba Jíru asi tady všichni znáte. Udělali jsme na něm x videí, prostě můj dobrý kamarád Jakub Jíra, můj lepší kamarád by se dal říct. Jdeme si pustit můj oblíbený podcast. Dobrý název. Co má Okamura společného se Sugar Danny? Už to odebírám samozřejmě. Jeden z prvních odběratelů. Co se píš? Přátelé, vítejte u dalšího dílu našeho podcastu, který děláme s Tomiem mezi dvěma světy. Tomio, ahoj. Ahoj, Jakube. Tak jak se máš? No, tak je to dobrý, mám se dobře, ale ty seš úplně v obrovském zápřahu, protože ten tvůj Clash of the Stars to teda jede, koukám. Tak není to můj, já tam jako na tom nějak se spolupodílím společně s majiteli z Polska, s Tomášem, s Tiberiem a tak dále, ale jo, jsem v zápřahu, jak říkáš. Tak ta grafika. Grafika je hrozná. Somlám, že do toho skáču, jenom bych chtěl poukázat na to, že to byl vyklíčovaný green screen a hrozně špatně. Ten text naběhnul na zeleným pozadí a no. Dělali jsme hodně virální before. Ještě, že to dělají v televizi, tam to umějí. Před natáčením náhodou potkal s nějakýma účastníkama od vás, no, tak jsme hezky pokecali, no a říkali, že se těší na nějaký ten zápas, co tam mají. To si potkal Petra Kutku, Kobru, v Čistou fantáziu, a ten kandiduje teďko na post prezidenta Slovenské republiky. To už jo. Jo, no tak. Co na to má říct? Představ si, kámo, představ si, že jsi reálně jeden z jakoby hodně vysoko postavených ústavních činitelů jako místopředseda poslanecký sněmovny, a teď sedíš a týpek ti řekne, jo, tam je ten magor, kterýho se potkal na chodbě, ten kandiduje na slovenského prezidenta, a ty jenom, jo, jo. Tak to je super. Ale kámo, tady je nejlepší, že on je úplně ztracený, jakoby on je v tom dobrý, jako on to umí dělat. Jako dělat bizarní, špatný věci, tak tomu jde jako, to je jedna fakt věc. Jako dobrý. A druhá věc je, že přiní stají ty seriózní lidi na jeho stranu, aby to brali vážně, kámo. No, já nechápu, jak on to dělá. Ale je to šílený, kámo, vem si. Okamura, Babiš, prostě. Všechny tady ty jako lidi, kteří jsou... Tak to jsou lidi, kteří žijou z nějaký image veřejný mezi lidma. No jasně. Z toho, jako celá jejich politika je populistická, tak ono, když pak vlezeš do nějakého jiného světa a ukážeš se, že jsi vlastně jako OK s tím, tak pro tebe jako politika, který třeba zrovna u Babiše, který má totálně all catch stranu a prostě se snaží nabrat jako procenta úplně kdekoliv, jakoby úplně kdekoliv to jde, tak pro tebe jako ukázat se mezi těma jakože mladejma a dělat ten TikTok a pak prostě dojet na TikTok tábor a říkat, já jsem cool politik, ne jak tady ty zkostnatělí pětikolky, fuj. Tak jako ano, pravděpodobně mu to moc procent nepřinese, ale je to dobrý pro tu jeho image. Jako Okamura podle mě tohle to cítí taky. Já si myslím, že jim ale nedochází, jak se na to koukají jako
lidi, kteří my mladí lidi, kteří na to můžeme volit. Ty, kteří chtějí reálně oslovit. Jo, jo. Vím, no. Ty se na to koukáš jako, že kámo, tohle to není realita, protože kámo, jsou věci, které jsem viděl třeba s Babišem, s Okamurou, že to jako, jakož jsou starý, a třeba viděli to někde v Americe, nebo tady to někdo jim řekl, že to je dobrý nápad, a oni to udělají. A řekneš si, kámo, co děláš prostě? Tohle to není pro nikoho, ani pro tvoji jako, tvojí cílovku, cílenou cílovku, ani pro lidi, kteří se zajímají o politiku, protože si se na to kouknou, řeknou se, kámo, co se děje? Jak jsem viděl kámo Babiše na tom TikTok táboře, jsem nevěřil, jakože já jsem si myslel, že to je AI, že to není real. Ne, jakože reálně, tak kámo. On tam jednou nepřijel a po druhý tam přijel, že jo? Ale kámo, jakože, takhle, hele. Kdybys mi řekl v roce 2017, no. Kámo, že uvidím Babiše dělat TikToky, no. Já bych ti nevěřil. To jo, no. Jako takhle, že jo, tady oni vědí, že, nebo uvědomují si, což je velká jejich výhoda, podle mě, že nemá smysl se snažit přesvědčovat voliče, který je volit nechtějí. Jo? No, to znamená, že v očích nás, třeba kterým my víme, že nám absolutně jejich politika není sympatická, nebo s ní vůbec jako nesouhlasíš, nebo s tím, jak se vyjadřujou. A my se na to koukneme a řekneme si, jako lidi, co v tom třeba že ho dělají, nebo něco, a řekneme si, sakra, proč tam poskakuje na tom TikToku, kdy to je úplně směšný. Tak on to nedělá pro nás, že jo. No, největší síla pro ně je v těch nerozhodnutých voličích. Oni mají nějaký svůj kor, nějakou svoji základnu, u Babiše to, jakoby je to skupina, která funguje nějakým způsobem, u Okamury je trošku jako odlišná, víc třeba radikalizovaná a tak dále. Pokud jako fakt něco nepodělají, tak je budou volit tak či tak. Jo? Pak jsou lidi, kteří je nechtějí volit a nejsou to takový, že by se nechali přesvědčit, což jsme třeba my. Jo? A prostě oni vědí, že nemá smysl na někoho takového cílit. A největší síla je jich jako uprostřed. Tam, kde můžou nahnat ze všech těch směrů všechny ty nerozhodnutí lidi co nejvíc. A ono pak ve výsledku, i když jsi třeba mladý člověk, ale ať už je to výchovou nebo nějakým sociálním zařazením, ve kterém jako žiješ, nebo si vyrůstal, nebo cokoliv, tak nemusíš mít názory, jaký má většina jako mladejch. Jo? No, jasně, taky můžeš nad tím přemýšlet jako jinak. A pro tebe jako člověka, který se třeba v tom nepohybuje a teď něco takového jako zahlídne a vlastně nevidíš nějaký antipatie v té jeho politice, tak si můžeš říct, ty vole, on je jako hrozně v pohodě vlastně. Chápu? To je právě věc, kterou jsem chtěl říct, že tady oni se nebaví moc o politice, takže no. Lidem může přijít víc pohodě, než reálně. No jasně, protože on tam přijde a jakože se tam uvolní mimo jo, tu svoji jo, jako jo. Hlavní roli a teď jako působí, že je vlastně jako cool guy, který se dokáže bavit o Clash of the Stars a že je vlastně úplně normální člověk, že to není takový ten oddělený politik, který žije život úplně jiný než běžní lidi, ale že dokáže jako sestoupit na tu jejich úroveň a normálně se s nima bavit klidně o úplně totálních bizárech. A pro lidi, kteří si tohle to třeba neuvědomujou, jo? Nebo který prostě to nesledujou a jako nechápou, jestli nějaká hierarchie jako by měla existovat nebo ne a tak dále, tak pro takový lidi ten člověk vypadá jako vlastně cool guy, který je úplně v klidu, přijde si pokecat s tírou prostě. A je to nějaký politik. A je to nějaký politik, ne. Který vlastně jako dělá nějaký věci a ty když pak jako přijdou ty volby, jak se řekneš, ty vlastně ten Tomio byl jako v klidu. Byl o Clashi. Jo, hele, a vlastně říkal, že by do toho Clashe i šel, to by bylo docela prděl, představ si kámo, kdyby prostě politici chodili do Clashe to řešit a tak to bylo cool. Hele, já mu to třeba i hodím. No jasný. Můžem si myslet, že to takhle nefunguje, ale myslím si, že bychom byli hodně naivní. Já věřím, že je hodně lidí, kteří se něčím takovýmhle nechají zlomit. Bohužel je to true. Hraju, protože já prostě nejsem skoro vůbec doma. Já spím strašně málo a ani se mimo spát nechce upřímně, protože mě tenkrát naměřili před několika rokama. Mně to připadalo divný, proč jako skoro vůbec nespím a proč mám tolik energie a oni mi naměřili, já mám prostě vysokou hladinu toho testosteronu. Gigachat prostě. Gigachat, Okamura. Jo, tohle on už někde říkal, moje oblíbená byla, když jakoby říkal, jak má vysokou hladinu testosteronu, jak prostě a on musí řídit ty věci. A prostě. Musí prostě řídit a jak chodí jako do gymu a fakt tam jako na sobě maká a pak dal tu fotku z toho gymu, kde měl vyfotoshopovaný ty svaly. Ježišmarja. A lidi ho za to call-outnuli a on. Co lžete, já jsem nic nefotoshopoval a pak mu tam dali ty screenshoty toho, jak má tu ruku a za ním je takhle ohnutý to zrcadlo, jo. Protože někdo, kdo to fotoshopoval, ještě tak idiot, že to ani jako nezakryl zpátky, že to jako tím Liquify, vole, nevrátil a on pak řekl, no s tím já nemám nic společného, to udělal nějaký admin, to já nevím, kdo to tam dal. Víš, co je na tom nejvtipnější, že tohle bude na lidi fungovat, protože teďka je ta doba těch Andrew Tateů a všech tady těch hustlerů a kámo, musíš prostě pracovat do 24/7, kámo, nikdy se nesmíš zastavit a tak dále, takže tohle jakože bude fungovat i na ty mladý.
To bude asi příští video, kdy si pustíme o hostlerech. Něco si povídáme. A téma, který všechny zajímá, to je Sugar Danny. Já ti ukážu teďkon teda ty influencery, co vlastně frčejí nejvíc na sítích. Jednou z nich je Sugar Danny, já nevím, jestli si... Jo, tu znám. Jestli a ta je dobrá, ale... Ta je hodně sledovaná. Ta je dobrá. Ona je vlastně spolumoderátorkou jednoho z nejsledovanějších podcastů u nás v České republice. S Tadeášem Kuběnkou mají podcast Kontroverze. To znám taky. Můžu ti třeba ukázat nějaký, co tam ona dává. Tohle jsou vlastně její denní... Tady tahleta Balenciaga Super Busy Bag, v tady tahleta jakoby neonové, růžové. Ona to není úplně... Kamu, uvědomuješ si, že Jíra s Okamorou jsou teď vlastně my? Ale 100% protože někam. Ty jsi řekl, že Jíra je v podstatě jako ty a to Mio, to je skoro jak Tomáš, kámo. A oni se teď tam spolu sedí a koukají se na Sugar Danny, kámo. Oni jsou my. To je takový to he so me moment tohle to prostě. Další, co mi přišlo pod ruku, je tady tahleta Balenciaga Le Cagole, já nevím. Jo, ona vlastně dělá content, který dělá podcasty především. Podcasty, kde mluví v nějakých jako svoje názory, jako třeba teď jsme tu my spolu, že jo, řešíme taky spoustu témat, který řeší asi každý. A jinak dává na Instagram spoustu takových zajímavých fotek z různě z akcí. Říkal jsem ti někdy jako teorii svojí, že jsme jako šli nějak úplně, jsme v té nejhorší dělový lince. Jo, jo. Já vám jí řeknu. Takže podle mě v roce 2017, když umřel Harambe, tak se jako rozdělil svět na dvě poloviny. Kdy to bylo, kdy Harambe přežil, všechno bylo dobře, a pak kdy Harambe umřel a všechno je teďka špatně. Prostě všechno jde zpátky k Harambe, kámo. 2016, dobrý rok. 2017, kdy neumřel Harambe, všechno v pořádku, pak najednou bum, vole. A už to začalo. 3 roky na to covid, vole. Vesmír se rozštěpil prostě. Říkám. Na dvě poloviny a my se skončili v té horší realitě. Prostě. Kámo, ale já ti říkám, že to je pravda. Já jsem jako nikdy si neříkal, že jako jsou bizáry a jsou bizáry, ale tohle je takový bizár, že já nevěřím vlastním očím, že já si fakt jako tohle z toho musí být AI. Tohle z toho není jako spojitost nebo spojení lidí, který bych nikdy čekal, kámo. A když si kouknete na co je ten podcast, tak ono to je, já nevím, jak to popsat. Jako když máš trapnou konverzaci s nějakým starším kolegou, když nemáš se o čem bavit vůbec. Kámo, jako když jedeš s učitelkou na nějakou olympiádu a prostě vždycky se s tebou baví jenom ve škole, jako při té hodině. Jo. A najednou s ní jedeš třeba 2 hodiny ve vlaku a teď nemáš si s ní co říct, protože to je takový divný, že vlastně si s ní nejseš kamarád. A teď máš takovouhle divnou konverzaci, kdy se jí snažíš něco popisovat. A ty vytáhneš telefon, že jsi ukazovat Sugar Danny a ty bude, co mám, kámo, o čem mám mluvit? Kámo, nečekal jsem, že ve videu o Jirovi a o Kamorovi se dostaneme kvantový teorii mnoho vesmíru, ale jsem rád, že jsme se tam dostali. Kámo. Je velmi autentická, originální, a proto je tak úspěšná. Já jsem určitě pár úseků viděl a zaprvé mi to připadá, že protože sám v práci musím hodně mluvit a něco vysvětlovat a takhle, takže... 12 hodin v kuse. Je jako super, musím říct, protože nehledě, já jsem slyšel jenom nějaký úseky, ale prostě rozebírá svoje názory a takhle, tak to je, si myslím, že je jako perfektní. Vůbec neví, kdo je Sugar Danny. No, vůbec tušení, kámo, no, vůbec já neví. Jsem slyšel jenom nějaký úseky. Který třeba úseky? Třeba jak mluvil o té druhé světové válce, prostě to se mi líbilo, že tam vlastně popisovala svý názory. Jo, já na to mám taky svůj specifický názor, nebudu ho tady rozebírat. Hrozný. Kámo, navíc ještě jako Sugar Danny, která je jakoby nejvíc lip člověk na české scéně. Liberální, ty vole, nemůžu to vysvětlit. Já nemám rád to slovo liptar, ty, ale občas, když se na ní jako... To je ono, rád, ale ona je. Ona je fakt ona. Jo, a vem si, tady máš jakoby pravičáka, nebo člověka, který říká, že je pravičák, kdo ví, jak je on jako, podle mě je na peníze, on nemá nějaký politický ráno. Ale mě, kdyby se ukázalo, že bude víc peněz z toho, že najednou bude levičák, tak bude levičák. No jasně. Já tam bych to jako neřešil vůbec. A Danny, která je jakoby levicová, takový ten americký levičácký jakože přístup, kámo, feminismus a jsme proti rasismu, ale reálně nic neřeší, jenom prostě postují infografiky a jezdí do Londýna, kdy se užívá s nějakýma týpkama jiný barvy. Jako víš co, to je...
Good for her. Good for her? Já neříkám, že ne, ale prostě on neví vůbec, o čem se baví. No, vůbec nemá tušení, kámo. Tak když se ti někdo zeptá, když ti 10krát poslal nějaký video a zeptá se tě, už jsi to pustil a ty, hele, viděl jsem jenom kousek zatím, jo, ale ještě dobrý, jsem to nedokoukal, dobrý. Ale dobrý. A co se tam stalo? No mluvili tam do té kamery vlastně, jakoby, a to, jo, hele, jako bylo to fakt dobrý. Říkali tam nějaký věci. Že se vyjadřuje někdo a říká ty názory, ale i to, že jako pořád vůbec dokáže to takhle prezentovat a jako má to hlavu a patu, tak to si myslím, že, a já vím, že to poslouchá mě líbně. Já už vím, co jsem v souvislosti s tou Sugar Danny viděl. Ona byla v Japonsku, že jo? Ano. Tak, to jsem viděl. To jsem viděl, protože to mě... Jak sbírala ty sexuální hračky, asi viděl. A s tím já souhlasím. A s tím já souhlasím. Líbí se mi, že tam říkala svý názory, když to recenzovala. Oh, shit. Jo, to se mi líbí. My žijeme fakt v bizarním světě. Zaujalo, viděl jsem jenom nějaký krátký úseky a to by mě vlastně docela zajímalo. To, a to bych se i na to docela rád mrknul. Že by se zaplatil na Hero Hero ty recenze prostě. Jak to Japonsko vidí a co se jí tam líbilo a jak to hodnotí. No vidíš, tak to já se ještě rád podívám. Já vím, že je tam, s kolegou, s tím Tadeášem Kuběnkou, to si taky znám už ty jména, protože opravdu dneska je to strašný fenomén prostě, tyhle ty YouTube. Představ si, že prostě děláš nějaký content a začne o tobě mluvit Tomi Okamura v podcastu. Jakože to sleduješ, že to je fenomén. To je, srovnal bych to jakoby, srovnal bych to s momentem, který se mi stal, když mi někdo poslal fotografii Babiše, Moniky a toho člověka, co mi to poslal, jak jsou spolu dohromady vyfocený a takhle vepředu ten člověk má takhle posunutý tote bag, na kterém je napsáno nejsem kulturní buran. Je to podle mě... Ale víš co, tak jako Česká republika nebo ta scéna tady není zas tak velká, takže jako stane se. Ale můžu říct, že prostě Babiš s Monikou mají jakoby fotku s mým tote bagem, takže... Takže jsi vyhrál vlastně. Je to podobný moment, jako kdyby Tomio Okamura zmínil, že sleduje náš jakoby pořad tady. Ty vole. A řekl bych, že je to fenomen, že ty jména zná. Kámo, jeden z nejlepších kreačních kanálů. To máš jako, co ti neříkal, kámo. My jsme šli z toho kleše, já jsem u close, takhle, rozsekal jsem se samozřejmě, tady se mi smál a všichni lidi tam, a pak tam začal řvát Datel. Nejlepší kreační kanály! Jo, byl úplně vedle, jako. Jo, tak mě na jiný akci Datel říkal, že nás sleduje. Že jsme jedni z mála, na koho se dá koukat. Takže on podle mě vždycky skipne to jeho video jako o něm. A kouká, kde se mluví o něm skipne. Kouká na všechno ostatní, kámo. Si tě obecně změnili, jako dejme tomu nějaké, no. jak dejme tomu lidi, co třeba si ucházejí o hlasy voličů, tak to změnilo úplně celou tu strategii politickou. Sociální sítě dneska vyhrávají volby. No jasně, tak já... Já jsem to spíš měl začátek na těch sociálních sítích, jsem měl trošku z jiného důvodu, protože... Promovat Miss Expat. Ne, moje oblíbená byla jeho série, kdy si stoupnul a půl hodiny něco četl z papíru a pak na konci řekl, co si o tom myslíte vy? Napište mi to do komentářů. Takový to, jsem v Tatrách na lyžování, ale i zde přemýšlím o problémech, který nás trápí doma v České republice. Víš, co je největší průser u něj? Podle mě on zablokoval tolik lidí, že ten jeho algoritmus nikam nedostane. Protože to je pokud... No, on zablokoval všechny lidi, co mohli vidět jeho... No jasně. Pousty, no. Jenže... Jako, moje oblíbená věc taky byla ještě, když byl takový ten book na Facebooku, kdy se ukázalo, kdo postuje za stránky ty příspěvky. A všichni tyhle ty politici, co říkali jo. Vždycky... Jo, to posral admin, nebo... A byly to přímo oni. A já si to nespravuju, tak si tam dávali buď to sami, anebo se ukázalo, že třeba tři nebo čtyři různé stránky s extremistickýma názorama spravuje třeba jeden na ten samý člověk, který je třeba napojený jako poradce k těmhle s těm lidem. Bylo krásný. Myslím si do dneška, že to Facebook udělal schválně. Že si řekli, hele, víš, co by byla prdel? Kámo, zapneme to třeba jenom na 2 hodiny prostě a pak řekneme, že to byl bůh a opravíme to. Tenkrát před 10 lety přestali, kvůli mým názorům, tak mě přestali zvát televize. Začala taková cenzura úplná, tak vlastně já jsem spíš jako nuceně si udělal profily na sociálních sítích a začal jsem to na těch sociálních sítích prezentovat i své názory, což asi to má spoustu těch youtuberů a influencerů, že chtějí prezentovat někde své názory.
A vlastně protože že vlastně ani nejsou zvaní třeba do těch televizí. Kámo, když je pak vlastně začne cenzurovat protiústavní Facebook ještě ke všemu. Oh můj bože. Co pak? Bro, on vůbec nechápe, jak se za prvý, většina influencerů nikdy neřekne svůj reálný názor na nic, protože ví... A myslíš, že on říká svý reálný názory? Říká názor, takhle to řeknu. Víš, co myslím? Já bych věřil, že 3/4 věcí, co říká, že tomu reálně nevěří, anebo už jakoby mu z toho tak přeskačilo, no, že sám sebe přesvědčil těch věcech. To je jedno, ale jakoby influenceři, zvlášť takový ty hezký influenceři, který jako mají Instagramy, TikToky a tak dále. To je prostě, to jsou nekonfliktní lidi, kteří ti nikdy neřeknou reálný názor. Na nic. Prostě v ničem. Budou se tvářit strašně konfliktně, dokud všichni jako nevidí, že většina lidí je na té straně, pak se k té straně přijde. Jakože to je jasný. Nemluvím jako o politické straně, ale mluvím jako celkový názor třeba společnosti, tak se k tomu názoru jako přikloní ty influencery. Jako můžete si to všimnout u každého druhého influencera, který dělá jako nějaký takovýhle content, když se někdo zeptá v Asku, co si myslíš o tady tom a co si myslíš o tady tom. 99% těch odpovědí je stejných, jo. A kámo, týpek, druhá věc, jo. Týpek, který tady říká, že je cenzurovaný, je jeden z nejvíc zvaných politiků, protože ví ty televize, že to je content. A chtějí vidět ten konflikt. Vždycky ho zvou do debat s těmi lidma, ať už je to s Bartošem. Vždycky tam pozvou třeba Fialu, jeho Bartoše, jeho jako Okamuru. Kolik on má prostoru na to říkat svoje názory, je úplně crazy. Ale oni ho nechtěli zvát do otázek Václava Moravce. A... Takže cenzura. Veřejnoprávní. Ale tak jako Václav Moravec má mít jako seriózní pořad, že jo? Jakoby seriózní. Jo, tak ta, víš co, ono taky buchví, jak to bylo, že jo? Babiš si taky stěžoval, že ho nezvou, přitom ho pozvali jako 10krát a on jim 10krát řekl, že do jejich pořadu nechci. No a po 11. už ho nepozvali. A pak ho nepozvali a on, to fuck, kámo, vy mě nezvete. Jo. No. To je, víš co, tady ty lidi, kteří si stěžují na cenzuru, žijou za prvý, kámo, v Česku si reálně jako můžeš dělat a říkat v podstatě, co chceš. Ta hranice toho, co můžeš říct, je občas jako úplně šílená, ty vole. Protože za nějaký ty věci, které on říkal o té imigrantské krizi, nebo tady říká o Ukrajincích. Nebo o koncentráku. No, jasně. Letech. Tak jakoby třeba v Německu. To měl horečku jenom. Jo, vlastně. A... Měl 39 horečku, to se nepočítalo. Vygooglete si, jestli si chcete vědět, co se dělo. Ale prostě v Německu třeba, tam je to... Ta speech víc omezená na tady ty věci, zvlášť co se týče nacistů, pravičáckých věcí, protože ví, kde to může skončit, že? No, jasně, no. Ale dobrý. No, hele, jako to je, tady prostě půlka Evropy se ohání, včetně Trumpa ještě teda jako a tak dále, se ohánějí jako tím, jak tady žijem hrozně v orwellovský jako dystopii a cenzuře. Přitom ty světy, ve kterých žijou, kdyby existovaly v orwellovské jako diktatuře nebo v orwellovské cenzuře, tak jako reálně ani nemají šanci takovej názor někde říct. Ty lidi si neuvědomujou, že už jenom to, že můžou přijít do veřejného prostoru a ve veřejné vysílání v televizi říct, že tady žijeme v nějaký cenzuře a totalitě, dokazuje, že v žádný totalitě a cenzuře nežijou. To mě to úplně, já kámo nesnáším, já už jsem úplně alergický na to, když někde někdo říká, že tohle je 1984, vole. Nebo my tady žijeme podle Orwella. To by vás mělo varovat, to neměl být návod. Já mám 90% lidí, co to říká, o toho Orwella v životě nečetli. A ani nechápu, o čem to bylo, jo. Prostě. Úplně, jo. Kámo, já jsem na to úplně alergický už. Pokud si chcete přečíst, nebo jako chcete vidět zajímavý YouTubeový video, týpek se jmenuje Lao Y, jakože proč, 86 mám pocit, že to je. Je to Amík, který se přestěhoval do Číny, líbila se mu Čína a pak viděl ten přetvor z té Číny, co byla předtím, tak teda jako největší boom a tak dále, do té Číny, co je teď vlastně, což je totalitní režim, který kde nemůžeš říct vlastně nic. Kde je teďka kreditní systém, kde tě hledá, kámo, tvůj vlastní komp, všude máš kamery, které tě hlídají, máš sociální kredit, když něco řekneš proti Číně, tak prostě říkej to dost dlouho, nemůžeš si otevřít bankovní účet, nic prostě. Pro mě je vždycky úplně vrchol ironie, když někdo na Facebooku brečí, že na něj Facebook zlej. Že jako, Facebook mě cenzuruje, je to protiústavní, podávám žalobu a píše to na Facebook. Kámo, kdo tě drží na tom Facebooku?
Seriózně. Takhle, za prvý, odejdi, kámo. Facebook je privátní společnost. No, je hlavně to... všichni souhlasí s podmínkama, když si ten účet založí, ale ani je nečtou, že jo? Ale je to protiústavní. Kámo, kdyby lidi věděli, kolikrát já jsem mu zablokovaný na Facebooku, kolikrát jsem tam musel poslat svoji občanku. Přesně, a i kvůli prostě nesmyslům. Kvůli memes. Tohle jako ten komplex nějakého velikářství, vole, a nějaký stiho mám totální, že tyhle ty lidi, vždycky nějaký úplně franta z Horní Dolní, má jako největší pocit, že ho někdo potřebuje jako zablokovat, zacenzurovat, aby on nešířil tu pravdu, protože on je pro ně hrozně nepohodlný a že ho někdo sleduje a sleduje ho nějaká tajná služba, protože řekl nějaký věci na internetu a proto mu ty příspěvky mažou, protože oni se snaží udržet tu totalitu a on prostě se probudil, kámo, on je redpilled, ale prostě oni nechtějí ho nechat a prostě týpe, kámo, který přijde na soud s Čermákem, vole, a natočí takhle na telefon, vole, z 10 cm rozhovor s Naxerou, vole, který tam má takovýhle nos, vole, a takovýhle brýle, protože ho točí, vole, takhle zblízka, tak něco dá na Facebook a Naxera tam řekne nějakou sračku a Facebook řekne, OK, tohle je šíření dezinformací, tak to smažeme. A týpek, jdou po mně, kámo, už mi hacknuli telefon, prostě, to jsem teď viděl nedávno na Facebooku, týpek natočil video, kde říkal, já jsem tady live streamoval, dal jsem přenos. Ale ten přenos mi byl smazaný. Oni nechtějí, aby jsme šířili tu pravdu. A takhle ukázal. A tam byl, kámo, iPhone a na něm byla otevřená nějaká webovka. A na té webovce byla tabulka, jako okýnko, který vypadá jako notifikační okýnko na iPhoneu. A bylo tam napsáno, váš iPhone byl hacknut. Hacker vidí všechno, co děláte. Nebo něco takového. A on, vidíte? Oni totiž zaplatili, jak se dostat do všech zařízení, protože nechtějí, aby jsme tady šířili tu pravdu. Už mě hacknuli, mám tady na to svědka. Ahoj Franto, pozdrav a řekni, že jsi to viděl. A on, jo, jsem tady a budu tady stát před úřadem vlády, dokud nebude demise. Jsem tady s tebou, Karle. A Karel, vidíte? Tady to píše můj iPhone, podívejte se na tu tabulku. Hacker sleduje všechny mý kroky. Oni... prostě mě sledujou, kámo, a když viděli, že jsem to tam dal, tak mě hacknuli. Ale já se nenechám, já to nahraju znova, abyste viděli tu pravdu. Pamatuješ si, když jsem 2 roky nemohl použít? Bez tího mám, kámo. Já jsem nemohl použít 2 roky Facebook. Jo, psali jsme se na WhatsAppu. Kámo. Já, jakoby reálně, já jsem postoval prostě občas ofenzivní memes, nebudu jako tady. Třeba 4 Facebooky a pak už ti dali nějaký jakoby ban na občanku. Ne? Jo, že musíš mít, jakože jeden Facebook je můj, protože jsem potvrdil občankou, všechny ostatní byly zabanovaný. A já jsem 2 roky na tom s tou občankou nemohl používat Facebook vůbec, jakože 2 roky jsem... To bylo 365 dní, pak ti to odblokujou, že jo? A pak ti to dají rovnou znova, protože našli další image. No, jasně. Takže, kámo, ty lidi neví, o čem mluví. Já myslím, že je to úplně super, protože vlastně by to měli rozhodnout ty lidi, vlastně ty diváci, kdo se jim líbí, kdo ne, na koho se chtějí koukat, na koho ne, tak je to tak jako volná soutěž. No a ten, kdo zaujmul a má ty 100 000 sledujících, tak je to podle mě správně a má to nějaký obsah a... Já se spíš snažím zamýšlet vždycky, proč je tak dobrý, proč ho sleduje 100 000 lidí a proč mě sleduje 600 000 lidí dohromady na mých sítích, že jo? A takže se taky spíš jako kouknu občas i na tyhle ty influencery, ty youtubery a říkám si, co vlastně říkají zajímavého, že mají třeba 200 000 odběratelů nebo ještě víc. A to je jako super jako poučný potom, takže proto já si třeba i někoho přehraju a říkají Robux Gang. Dneska je prostě rozhodující to být autentický a být vlastně originální. To je to nejdůležitější. Dneska to není o tom, jako děláš nejpropracovanější videa z hlediska vizuálu, techniky, střihu. To bylo možná dřív, když se ten YouTube rozjížděl, byli jenom youtubeři a dneska je to fakt jenom o té osobnosti, jak je člověk zajímavý a jak moc lidi prostě chtějí vidět a sledovat jeho život. Tohle je třeba můj kamarád Honzi Michálek. Mám ho i vlastně v agentuře, která zastupuje spoustu influencerů. Můžeme si třeba pustit nějaký TikTok od něj, tady je... Vůbec nechápe. Ty vole, ať to jeden co nejdýl to video, a musím myslet, co na to řeknu. Prostě. Názory, můžeš tam i zpívat, anebo právě pustíš si tam nějaký hudební podkres od jakýhokoliv interpreta. Vážně popisuje lip-sync. A do toho jenom otevíráš pusu a děláš lip-syngy, no. To je třeba zajímavý, že on vlastně natočil. Kámo, tohle je reálná věc.
Na druhou stranu, já chápu, že teď jako Cameron se na to říká a možná jako nasává, co je na tom dobře, protože když se podíváš na jeho nebo na Babošův jako TikTok, tak je to hrozný. Nebo na Šelerku, co dělají, tak oni se snaží dělat ty trendy věci, že jo. Takže on možná teď na to kouká a říká si, ty vole, to je hrozný, ale jestli to funguje, kámo, možná bychom to měli udělat. Já to zbožňuju. Poslední věc, kámo, z prvního dílu, ty vole, já už tě nebudu trápit. Tohle je Honzi Michálek, máme ho tady u mě v agentuře, podívejte se na to. A Tomio na to kouká a říká si, face jaká láďa. Víš, co je nejhorší? Já si myslím, že většina influencerů, kdyby jim zaplatili prachy, tak je budou promovat. Neřekl bych většina, ale řekl bych, že spousta. Kámo. Jako vem si Gulaba a Aničku. No jako právě. Prostě šli jako dělat TikTok strakovky. A nebylo v tom nic politického. Ne? Oni prostě jenom chtěli dělat dobrý TikTok. Chtěli to dělat dobře. Pro úřad vlády. Si známých osobností. Je třeba nějaký zápas, který bys tam chtěl vidět, kde by se mezi sebou utkali nějaký známý osobnosti, který bys chtěl vidět v kleci, co si to spolu rozdají? Já ti nevím, a koho bys chtěl vidět ty a ještě se ti to nepodařilo? No tak jako kdyby si samozřejmě měl zájem i ty, jako se ne, to je třeba to, do budoucna. Já bojuju názorově, takže to je ten můj ring teďka. A to je dost ring volný teda, protože já jsem nad tím přemýšlel, proč jako si takhle někdo pouští tu pusu na špacír a prostě, no a oni jak asi ty policii mají tu imunitu a já už jsem v minulosti říkal, že by bylo dobrý zrušit, tak oni si na ten mikrofon řeknou, co chtějí, že jo, pozurážej se vzájemně, pak nikomu nic nehrozí, že jo, tak to je taky takový, je to vlastně ring vlastně bez rukavicu, no. Je takový MMA a já už jsem taky někde to srovnával, je to vlastně takový MMA vlastně. Verbální ring. No, mám pocit, že to mě docela těží z toho, že má tu politici. Imunitu, no, cože? Ale to mi vždycky říká pravdu, nikdy nelhal o ničem, kámo. A jestli někdy lhal, tak nelhal, protože měl 39 horečku. A prostě byl nemocný. Jako takhle, nás určitě lákal zápas mezi Kazmou, s kterým se my dva oba známe, no, Aleošem Marešem. No tak to by bylo super atraktivní. O tom se hodně mluvilo. To by bylo super atraktivní. Tak to teda uznávám, že tak to by bylo, na to by se dívala celá republika. No, jo? Určitě. A mě ještě zajímá, protože jako se může ptat, vy hodně ty Clash of the Stars jedete na těch sociálních sítích a jaký to, protože já taky jedu hodně sociální sítě a možná by bylo zajímavý si jako říct, čím vidíš výhodu těch sociálních sítí, mě by to taky zajímalo, že vy jste hodně úspěšný na nich. Na těch sociálních sítích je dneska fakt každej, takže tam prostě jakmile člověk dá něco, co se chytne a co je virální a co je třeba ještě jako mířený k nějakému aktuálnímu tématu, tak je záruka toho, že to ten dosah mít bude a že to zasáhne opravdu velkou, jako velkou masu a skupinu lidí a bude se to řešit, bude se to probírat. Já musím unavený z toho, hlavně mě strašně vytáčí, že to prostě dělají na Barandově a strašně na tom vidíš, jak cheap je to televize. Za prvý jako to teda vizuálně hnusný, ale dobrý, jako whatever. Jamo, ale že tam ani nemají maskérku, která by je napodruvala, aby se tam pod těma obříma světlama neleskli. Jako my se tady asi leskneme taky, vole, ale my tady sedíme na křeslech, vole, před dopravní značkou a jako nejsme tady produkce, vole, ale v té televizi, já nevím, nebo myslíš, že na Barandově je nějaký jako Tomáš, který se tam stará prostě o všechny kamery, protože jako jsou ku všem dluží a už tam nikdo nechce dělat. Asi jo, hele, já nevím, jakože takhle, já, jak to zhodnotit, jo, konec konců, já vám chci říct jednu věc. Tohle z toho je pokus o natáhnout voliče, je to jasný, ukázat se v jiném světle, to je jasný. A já chci poradit jako Jírovi, jestli chceš dělat takovýhle věci, tak to udělej vtipným způsobem a ne takhle, že si hraješ jako na moderátoru, tak on to je strašně nudný, jakože... Že otázka, jestli by do toho ty lidi šli, víš? No jo, ale můžeš to... Šli, nešli, kámo, oni by šli do čehokoliv. Když jim nakecáš v tom, že tam budou, v tom jsou voliči a oni budou cool, a lidi se budou smát. A nebo jim, protože hodně z nich nechápe sociální sítě. A jelikož se ptá, kámo, třeba druhý téma, tam bylo v tom druhém podcastu, byly jako filmy a takyhle ty věci. Who fucking cares? No, yes, no. Pojď se ptát na prostě na Sugar Danny, na Tadeáš a ukazuj jim ty největší bizáry, co ty lidi jako dělají. Jakože jestli chceš dělat fakt dobrý content, který lidi budou sledovat, protože tohle to má 12.42, jako dobrý views, ale ten druhý díl už je mrtvej prostě, že už to nikoho nezajímá. Jestli chceš dělat jako fakt content, na který lidi budou koukat, když máš jako přístup k tady tomu člověku, tak ho vyveď úplně jako z té míry a dej tam fakt bizarní content. To je moje rada, protože takhle je to strašně boring. A možná to prostě má být nudný. Jako schválně, aby to lidi potom přes... Možná se na to koukáš z pozice přesně toho člověka, který by se nikdy nenechal zlákat k tomu, aby Okamuru volil, ale
ty swing jakoby voliči třeba no. Tohle jejich obsah. Možná. Okay. Záleží, na koho to cílí. Ono ve výsledku to může cílit i na starší lidi, kteří si řeknou, jo, ten Jakub, tak to je nějaký kluk, on dělá na ten internet, vypadá, že tam mluví rozumně, prostě, že nevědí vůbec, kdo to je, že jo. Jo, vypadá, že jako zvládne jako, že retoriku nemá úplně kamu, špatnou, že zvládne starý, jako dává. Starý lidi v České republice jsou na Facebooku v těch skupinách a sledují ty facebookové videa, kde se šíří zinfo. Jo, ale občas si není absolutně složitý takovýhle video do nějaký skupiny poslat. Jasný, to je to. A Tomio tam si mluví a vypadají, že si jako dokážou popovídat. A vidíš, že on ten Tomio dokáže oslovit vlastně i jako mladou generaci, to je zase dobrý, že tam prostě s ním někdo takhle vede dialog. Jo, ještě když se na Jiru podíváš, tak vypadá, řekněme, nevypadá jako někdo, kdo by patřil prvoplánově k SPD. Jo, prostě jako vidíš to účes, prostě všechno, to, jak se chová, jak mluví. Vypadá fakt, že jako opravdu z jiného světa, že to je fakt no, jako mezi dvěma světy. Jo. Ale vlastně spolu mají jako úplně chill konverzaci, kde se baví o filmech a on mu ukazuje TikToky a tak. A když se na to podíváš, si řekneš, jako oni spolu, jako jim to funguje vlastně, že jo, tak. To je problém. Možná to má být takhle nudný. Já nevím. Možná, že kdyby to udělal něco jako Between Two Ferns, tak prostě jako dobrý. Ne, tady nejde. Možná tam někoho, nebo takhle. Erik André Show, tak možná tam někoho jako sice dostane, ale třeba to nezapůsobí tak, jak to má. Ne, já nemluvím o Erik André nebo tak. Já jenom říkám, tak když už máš jako tam ten mobil a ukazuješ tam ty věci, tak aspoň ukazují zajímavé věci. Ukazoval se nám kámo TikToky Michalka, který jsou nudný as fuck, nudný TikTok šugrený, protože můžeš najít content, který je mnohem víc zajímavější pro ty lidi. Jako, nejenom pro tebe, jako člověka, který dělá tu show, ale i pro toho člověka, se kterým to děláš. Hmm. Protože co k tomu máš, když vidíš tam Kabelku, vole, jak tam popisuje, tohle je Balenciaga, OK, kámo, nebo Michalka, jak tam sedí u letadla. Jakože, hele, já chápu, že Jira umí dělat třeba show na Clash of the Stars, dobrý, ale tak tím pádem vem to, co ses naučil a vem ten bizár i do tajtý show. Hmm. Když jsem viděl tiskovky Clash of the Stars, tak jsem si říkal, kámo, to je technicky prostě, organizačně, já nevím, vole, obsahově, to je tak hrozný, to je prostě absolutně nezvládný. Ale pak jsem viděl tiskovku Red Face jo. A říkal jsem si, ty vole, tak jako vlastně všechna čest, Jiro. Fakt jsem byl na vás tvrdej, ty vole. Jako když vidím Red Face, tak teď jsem pochopil, jak to vypadá, když je to fakt špatný. Hlavně, jako když porovnáš ty první dva díly s tím, co je teďka, tak no, je to úplně jo, někde tak teď jinde. Už je to jinde, že jo. Teď už do toho cpou větší prachy a všechno. Jako vem si. Souhlasím, no. Naučili se to, takže no. Já si myslím... Sice za pochodu, jako... No jasně, ale tak naučil, to tak bývá, že jo, když děláš takovéhle věci. Jakube, pokud ti fakt můžu poradit, popřemýšlej nad tím, co jsem řekl. Za mě je to strašně za prvý bizarní, nuda. Jako je tady pár věcí, kdy si říkáš, kam to není real, ale jinak já chci celou show o tom, kdy budeš ukazovat prostě největší bizár Tomiovi a budete se o tom bavit. Jo, buďte něco jako reakční kanály, vole. Protože reálně, jakože to dělají Sugar Danny a Tadeáš, taky občas rozebíde nějaký bizáry nebo nějaký jako drama, co se děje a lidi, kámo, to prostě žerou. Je to easy content. Dejte like if you like a my se uvidíme u dalšího videa. Čus bus autobus. Zdar.